Ahoj, jsme zpátky a je tady druhý díl výměny manželek. A dneska bude našimi hosty Neny a Ljuba. Takže pojďme na to, směr Brno. No pojď, dětku, ty se se mnou ani nerozloučíš, nebo co? Jo. Co snad myslíš vážně, už se těšíš na novou bábu, co? Buď hodná, na novou bábu. Já jsem ho tam vždycky, ty buď hodnej. No, ne, že budeš zlobit. Tak se měj, buď hodnej na Ljubu, prosím tě. A ať je uklízeno, než se vrátím. Dobře. To nebyl vtip. Prej. Yes, lidi, zase 24 hodin klidu, ty. Ani nevíte, jak vám tyhle videa rád. Je to téma je přítelkyně Ljubka, kterou mám na 24 hodin pouze, jinak spolu nechodíme, jo. Já mám přítelkyně vždycky jenom jako večer, jo, a ráno zase ne. A proto jsem povolal tady tuto kočku, aby dneska si zahrál mou přítelkyně. Jo, jsem single. Takže můžete jí psát na Instagram. Bye! Tak do další výměny manželek jsem se přihlásila z toho důvodu, že ta první mě velmi, velmi bavila, tak očekávám, že ta druhá mě bude taktéž velmi, velmi bavit. Tak a moje očekávání z další výměny manželek je takové, že doufám, že se klasicky pobavím, že na mě bude velmi hodnej a zjistím, jaké to je mít jako přítele rapera. A ode dneška očekávám fakt super den, protože Pražu znám už delší dobou a se na to fakt mega těším. A bude to v Praze, takže úplně za mě super. Mua. Takže do výměny jsem se přihlásila kvůli tomu, že jsem chtěla strávit jeden den s Pražou a doufám, že to bude dobrý. Tak to vypadá dobře zatím. Nastěhovala jsem se, by the way. Tady máš boty, jsou dobré. Tady je to čistý, to je super. Ale fakt to vypadá jako party house takovej. Úplně youtuberský, no. To nie je youtuber, co jako. Kuchyň. Zrcadlo. Tady bych se potila. Je to tady fakt dobrý, myčka tady je. Tak super. Jdeme nahoru. Jdeme nahoru. Ty spíš tady? Tak to bude moje oblíbenější místo. Budu tady spát, jdeme ještě na zahradu. Tady. Čekaj, otevřu to. Jo, ok, umím. Tak tady bude asi jacuzzi, že? Ty b***a, jsem se lekla. Grill. Tak se jdeme na kuchyň, budeme tady. Tenhle byt se mi líbil, ale vypadá to jak party house úplně. Tak jo, už jsme tady a jdeme se podívat, jak to u Nennyho vypadá. Tak šmedíničko bude úplně jednoduchý, protože to vypadá na otevřený prostor. Nečekala jsem teda takovýhle velký, hezký a zároveň jednoduchý a moderní byt. Vana, skvělý, to je přesně to, co potřebuji, ale nejsem totiž úplně sprchovej typ. Dobře, tak tady se nám bude asi hezky bydlet. Tak jo, mám tady teďka dopis od přítelkyně od Nennyho. Ahoj milá náhradní přítelkyně, ráda bych zlepšila Nennyho životní styl. Pořád jí jenom nezdravá jídla a fast foody, takže bych byla ráda, aby ho naučila jíst trochu saláty a zeleninu. Zároveň je to takový malej, v závorce myslím velký, záletník, který se vždy vypaří v noci a chodí za jinýma holkama. Takže by bylo od tebe hezký, kdyby si s ním o tom promluvila. Hodně štěstí, budeš to mít složitý, Ljuba. Tak to bude trošku jiný voříšek, ale zkusíme si s tím poradit. Nazdar, Vinis! Čau, Dedy! Ahoj! Čau, Vinis! Hej, to štědá, ty vole! Sorry, Páš, no, to byl reflex. Jdem na to. Hej, tak já nevím proč, ale to teďka začíná úplně stejně, jak začala první výměna manželek. První výměna manželek byla s Kajou a to bylo, že vlastně došel a první věc, tak co se mi ptali, jestli půjdeme do šmirglka. Tak jo, co nás dneska čeká? Já mám pro tebe takový jako dárek, já se k holkám chovám jako ke královnám. Takže jo, to jsem viděla teďka to přivítání. Každá královna. To úplně královské. Potřebuje korunu, tady máš korunu. Hej, tak to si děláš ze mě srandu, no, OK. A tady losy. Ať nám vyrosuješ nějaké štěstí. Teď jsem dostala jasný úkol, kterému se nevyhnu, takže vlastně na popud mého nového manžela jdu teďka škrabat losy. Já právě nejsem úplně výherní typ. Mě by zajímalo, jestli vůbec jako ty losy fakt jsou i výherní. Můžu si to říct. Jako to si
nemyslím. A když už tak to bude nějaká slušná částka, jako třeba například 20 korun, které jsem právě vyhrála. Tak jsme teprve na začátku celého videa a já můžu říct, že už jsem opravdu teďka téměř zdrcena, protože Nennyho přivítání bylo prostě trochu jiné, než jsem zvykla. Ljubo měla si pravdu. Tady už jsou jako jasné náznaky toho, co si v tom dopise psala. Další věc, co taky vím, že nejsem jediný člověk, ke kterému se takhle chová, že se takhle chová k více lidem. Hey, it's corona time right now. Takže pokusíme se na tom zapracovat s tím, že já jsem Pražu prakticky postavila na nohy. On to byl prostě klouček z mostu a já jsem vlastně jakoby z něho udělala takovýho chlapa, jo. Takže pokud se mi to podařilo s Prážikem, tak věřím, že se mi to podaří i s Nennym. Tak jo, přesunuli jsme se do kuchyně. Jo, jdeme si něco uvařit. Jsme v kuchyni. Jdeme teďka vařit. Jo. A uděláme si italský špagety a u toho na mě bude mluvit Ljuba rusky. Řekni, co mám vzít a co mám udělat jako první. Dalším položit makarony, spagety, kudáta. Makarony, špagety, kudáta. OK. Lučím všeho bylo by to dajšo vady dalit. Vždyť? Aha, voda nalít. A to je vždycky, buď jo, voda nalít. Ključí na maximálnu, čtyři, ona sraz zakypěla voda. Myslím si, že to mám asi zapnout. A tarýlky vezmi. Tarýlky, OK. Tak co teď? No, pokud što my ždeme, pokud zakypí u nás voda, čtyři my tuda dobavili soli i nemnožka masla, dle toho, čtyři nás spagety potom nie byli vše taky, typa. Yes, uděláme to tak, je to jasný. Jinak bych to vůbec nechtěl dělat. Ty jsi dal všechny? No. Nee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 
a vezmi... Takhle? Ne, ne, a stav... Potom... Máte horký? Píči, to je horký! Погоди, стой, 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 не делай ничего. Я забыла по поводу этого. Открой еще сыр и туда сыр положи. Еще сыром. Говорю, еще сыра давай. Еще сыра давай. Так, теперь возьми вот эту штучку, открой тоже нам положи. И ложечку эту только. Теперь открывай рыбку. Рыбка. Это просто вода с рыбы. Что? Фуй. Это же не какашка. Не какаш. Мне нравится, как ты, типа, разделил мою тарелку, что у меня, типа, вот так. Ну, типа, тут четвертина вообще не играет роли в моей тарелке. Эй, я не знаю, что ты говоришь, но я думаю, посадила. А где моя вода? Где мое питье? Где мое что-то? Где моя вода? Где мое питье? Тари бумбала. Hele, jdeme se najíst a pak pokračujeme dál, pojedeme na vodu. Za prvé, že on nejí olivy a za druhé, že prostě na to, že prostě 4 roky se učil rusky, tak to je nic moc, ale dobrý. Teďka beru moji kočku na zmrzku, vymyslel jsem takovou speciální zmrzlinu, úplně jsem si vytunil a chtěl bych ji na to pozvat. Prosím vás, tady tuto, tu žlutou. Počkej, a nemůžu si vybrat já, když ne, je to zmrzlina. Ne, ne, nevíš, co je dobrý, vole. Ty vole. Okay, děkuju, že si můžu vybrat svou vlastní zmrzlinu a já chci tuto, tu modrou. Děkuji. Měla jsi někdy takovouto zmrzku? Neměla. Tak a víš proč? Proč? Protože zmrzliny nejím. Oh no! Ty svině. Je krásná, kdybych ale prostě nejím. Hej, chcete zmrzku někdo? OK. To je pro mě. No, kočko. Za který děkuji. Nějak si to rozdělte, holky. Víš, co nevyšlo u Venice, tak to vyjde jinde. Vzal jsem Venice na zmrzlinu, která je fakt výborná a ta krava ji nechtěla. Ten Praž je rozmazluje, ty vole, nevím, co si s ní počnu, jak chci domů. S tou lupkou. Ej, ne, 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 já mám Venice tak rád a vezmu teďka aspoň na výlet, když se teda najedla moc dobře. Děkuji, gentleman. Děkuji. Velmi ráda, takže můžu říct, vyměněný manželi, tohle se trefil. A jsme tady, kotě. Mm. Vyslíkej se. To je idiot. Mě by totiž zajímalo, proč třeba zrovna ty, takový skvělý chlap, který takhle bere svoje ženské na takové krásné prostě jakoby výlety,
Tak jak to, že pořád měníš ty baby a nezůstaneš u jedné? Hele, tak já jsem to měl těžký s holkama. První dívka, která mi zlomila srdce, bylo v 6 letech. Ona se jmenovala Jana, jí bylo 21. Co? Hrala tenis, já jsem strašně miloval, jo. A ona mě zlomila srdíčko a potom Andrea, vole, v 6. třídě, když jsem byl, ona byla v 9. třídě. To bylo po druhý. A po třetí Bohuna. Po té době jsem si řekl, že na to s***u a že budu dělat holkám jen pomýšlení. Dám ti jednu radu do života. Holky sice rádi jebou, ale nesmíš s něma vyjebávat. OK, hele, přesunuli jsme se na vodu, jsme na náplavce a půjčili jsme si šlapadlo. Takže jdeme si dát tady takový chill na hodinku, na dvě se tady jdeme projet. Tak co, jak se ti líbí na vodě? Hej, fakt dobře. Zatím jsme jenom na Instagramu, ale jo. Máme velmi záživnou konverzaci a přitom jsme na Instagramu. Tak tady je to fakt super, i na chill třeba fakt ve víc lidech. Tady by se klidně dozadu ještě vešli další 3 lidi a podle mě by to jako byla mega, mega sranda, no. Takže... Hey! Už jsme tady. Nazdar. Čau, klučino. Ty vole, jak se daří? To já jsem vždycky dobrý. Ahoj, Honza, čau. Luba. Těší mě. Můžem dál? Můžem, pojďte, voda stačí. Zastal jsme vodu. Hej lidi, napište mi do komentářů, jestli bych si měl koupit pejska, protože já pokaždý, když vidím psa, tak já jsem úplně jak mimino, hej. Zůstaň. Ke mně, ke mně. No, a můžeš. No a počkej, ti ukážu nejvíc, kámo, tohle je nejlepší podle mě věc. Sedni. High five. Ne, sedni. Blázen. High five. Druhej. Tak, hodnej pejsek. Tak jsme dorazili dovnitř a vy moc dobře víte, jak hraju UFC. Ališák prý, jo, to hraju mega dobře, já říkám, jo, ale vyhraju. Jo, a byl jako lehce sebevědomý, to si budeme povídat. Ale uvidíme, jako... Si ve McGregora, ne? Ten... Kámo, nemusí brát McGregora. Kámo, že zmlátím i McGregora, pak v pohodě. Ne. Tak to ani ho, a dáme znova. Ježíši Kriste! What the fuck? Ale jakože, kámo, z těch mých kámošů nejsi nejhorší. Znova, odveta, no tak to ne! Kámo, jsem hotovej. No mé mě porazil znova. Ljuba je tady nejvíc časná, že jsme přišli na návštěvu a hrajem PlayStationa. Ale od toho je ta výměna, aby jsme prostě si ten den udělali hezký. Společně. Dobrý. No nic, pokračujeme dál, hele. Užijte si den, kámo, dík, že se stavil. Díky moc. Byla to prdel. Super den, ty jo. No, jako můj dojem z návštěvy byl takový rozpačitý, protože vzal jsem jí prostě ke svému dobrému kamarádovi. Nevím, vůbec se nechovala společensky. Přitom my jsme si tam krásně užívali hru na PlayStationu a ona se vůbec nezapojila. Hele, tak jsme u mě ve studiu a jdeme teďka z Venice vybrat nějaký instrumentál, potom vybereme nějaký téma, co bych chtěla opravdu říct, dál nahráme nějakou petardu. OK, kotě, tak co tam dáme do toho textu? Je to můj dědek, takže ho znám dost dobře a prostě jedna ze zásadních věcí, co on dělá neustále, takže se někde šprajcává. Je tak trošku zpomalený, ale i přesto mám strašně ráda. Takže jestli by si byl schopný tyhle jako základní věci, které teďka vlastně prožíváme v našem vztahu nejvíc, jestli by si byl schopný to tam nějak jako zakomponovat. Není problém na věc. Počkej ještě chviličku. Dopsáno. Dopsáno. Já ti to teďka trošku předrepuju a pak to obtáhneš, jo? OK, cool. Tak můžem? Aha. Dětku, jsi zpomalenej. Nebe učit denně jsi vyvalenej. Špajcu tej, hraješ MMA. Přesto víš, že jsi nej. Ultraboreci, ale já jsem tvoje queen. Už se moc těším, až tě doma políbím. Zabil, strašně zabil, lidi, tak to je moc. Hele, Prážu, tak už to máme hotový. A tady je můj song z lásky pro tebe. Dětku, jsi zpomalenej, na gauči denně jsi vyvalenej. Štrajcu tej, hraješ MMA, přesto vím, že jsi nej. Ultraboreci, ale já jsem tvoje queen.
už se moc těším, až tě doma políbím, políbím. Vybíráme. Co chceš vůbec? Všechno. Dneska je fakt super den, hrozně mě to tady baví. Mám velkou radost, že tady jsem. Bílej a prej, dáme něco barevného. Díky jo. Co se líbí tobě? Hezky. Dobrý? Je to dobrý? Je, za mě cool. Spoko? Je. Tak berem? Big boobs. Tak co, spokojená? Úplně. Yes. Mega dobrý to. Slyšíš to? To byla medúza. Říkala Pila, zvíš to na videu v betě, vole. Počkej, to bylo všechno? Co si děláš? Tak ty to teďka. Hele, Neny už jsem udělala něco dobrýho, nebo udělala, spíš koupila. Mí to nanes. Co tam do p***le děláš? Čtu si. A ty čteš tam nahoře do p***le. Neruš. Nic, hele, mám tady nějakou zdravou stravu vzhledem k tomu, že Liba řekla, ať Neny ho naučím jíst zdravý věci, tak je tady takhle suši. Počkám! Počkám, jdi dolů. Dneska u jídla jsem byla jako docela šokovaná, protože jsem mu načepala, jak prostě čte knihu na stropě, takže jako já nevím, jestli se vám smát nebo brečet, protože pro mě to jsou šokující momenty, na které prostě já nejsem zvyklá, protože Práža mi třeba na stropě v žádném případě nečte knihy. Není jsi tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobře jsem to uvařila, co? Bude úžasně. Akorát neumím žrat těma tyčkama, ty vole. Fakt? Já jsem byl kámo ještě 2 hodiny v posilovně dneska ráno, takže vole mi všechno půl ruce. Takže ani neudržíš. Ty chceš doma. Tady vůbec bydlíš, doma vždycky ten byt. Jedno, dvakrát týdně. Počkej, jak je to dvakrát týdně? Tohle je hotel, dalo by se říct, nebo Airbnbčkou. Já žiju takový dvojí život. Mám normálně svý bydlení a potom hotel pro svý přítelkyně. A to vysvětlím takhle. Předtím jsem bral svý přítelkyně jako domů. Po posledním incidentu tak jsem to změnil. Řekl jsem, že už si v životě nebudu brát takovou tu přítelkyni jednorázovou domů. Protože jsem se potom brodil po kotníky zavořenej pošebník výkalech. Já využiju tady tyhle volné chvilky, kterou my mám většinou jen pro sebe, abych se vyjádřil mé nové přítelkyni. Venice je super. Mě trošku vymýšlivá, trošku mě nasrala to zmrzlinou, ale chápu to. Co jsme si pak povídali, tak jsem zjistil, že je trošku víc nasvaný, takže si to zkusím vyžehlit a nazbírat nějaký plusový body tím, že ji vezmu na něco slanějšího, něco z její vlasti. Neny, dali bychom si ještě něco sladkého, prosím, nebo vždycky, když si dám něco slaného, tak mám pak chuť zase něco strašně sladkého. OK, napadl mě skvělý nápad. Jdeme? Nemáš špatnou přítelkyni, že? Prážu, ty jsi to vybral. Počkáš, to uvidí Liba, ty vole, tě zabije, ty vole. Ona je hodná. Tak Venice šla trošku cvrdlikat na záchod a já jsem zjistil, že nemám moc ráda sladky, protože jsem to posral s tou zmrzlinou, tak teď si to jdu trošku vyžehlit a zkusit ji zbalit na něco z její vlasti. Dobrý den. Ano. Já bych chtěl tu pečenou rýži se zeleninou, prosím. Ano. Jo? Díky. Pro Venice. To je sestřenice. Hele, s Veny jsme se doma bavili, že bych chtěla zkusit hrát na playery, akorát, že já playery nemám. Ale tady hraje nějaký zabiják. What's going on? Znáš toho kluka tam, co tam hraje? Znám Dodyho, no. Hele, potřebovala Veny, by si chtěla zkusit zahrát na playery. And this board is a different effect. Okay, let's say this and this. You can try. Aha, yeah. Yes, and the computer. Yeah, yeah. Yes? It's easy. Yeah. Easy, yes? And the dance and do it. Do it alone. Takže pozor, velký efekt. Muzika naučila. Připravení. Venice, já jsem se ti chtěl omluvit za tu spackanou zmrzlinu, nevěděl jsem, že ji nejíš, ale zjistil jsem, že máš mnohem radši slaný než sladký. To jsi pochopil správně. To jsem ti tady vzal nový dezert. Oh, děkuju pěkně. Od tvý sestřenice, vole. Aha, risotto. OK. Každopádně trefil jsi se. Tak
Takže prostě Nenny je popravdě takovej romantický, empatický. Empatický. I největší tvrdáci potřebuji obejmout. Mm-hmm. Pusou až u kořene. Přestaň. Co brožíš ty, by the way? Ty vole, tak něco. Já klidně začnu. Tak klidně začnu. Já jsem byl jako spokojený. My jsme měli jako fajn den. Pokaždý, když jsem Ljubu třeba na 30 sekund spustil z dohledu, tak začala tancovat. Šel jsem třeba pro kufr z busu a ona. No. Myslím, že je trošku problém se zmrzlinou. Prostě jsem udělal nejlepší zmrzlinu na světě, ona to tak kráva nechtěla, vole. V pohodě, jako jinak skvělý, dobře si jim dát půlku, vole. Takový jako já jsem se těšila, čím bylo naslibovaný hory doly. Ve finále prostě, když jsem přišla tak první něco, tak mi prostě hnedka sahal na prdel. Takže tohle to, nevím prostě, spoustu neočekávaných záležitostí, jakože si četl knihu na stropě, takže to, ale jinak super. Dobrý, hele, pokud se vám výměna líbila, sledujte všechny na Instagramu, Nenny má v popisku novej track, Ljuba má v popisku náš společný TikTok, kde jsem se jí zeptal, jestli si můžu vzít. No a sledujte nás všechny na Instagramu, napište do komentářů, koho bychom měli vzít do příští výměny a napište, proč je právě tahle série vaše nejoblíbenější video, který jste kdy viděli. Mějte se přesně tak, jak chcete. Ahoj. Čau.